Takže zdar borci, já vás vítám u mého nového videa. Dneska si ukážeme, jak hrát Franka a co všechno umí. Já to nebudu zdržovat a pojďme na to. Takže já jsem jen vám chtěl říct, že Franka už mám na Star Power. A ten jeho Star Power vypadá tak, že celý je z růžový a na 10 sekund se mu zvedne damage o 40%. Vážně dobrý damage, Star Power, a my si ho jdeme ukázat. Jo, a ještě vám musím říct, jak vypadá jeho ultina. Jeho ultina vypadá tak, že toho borca zmrazí na 3 nebo 5 sekund, teď si nejsem jistý. A ten borec nemůže absolutně nic dělat, nemůže chodit, dávat hity, ale vy s ním si můžete dělat, co chcete. Třeba ho i klidně zabít, když se vám to povede. Je to hodně dobrá ultina a Franka hrajou co nejradši a co nejvíc. Takže jo, let's go! Jdem si vyhrát hru. Máme hned 2 česty. Pam nemáme rád. Protože je hodně dobrá. Kde jste? Nenápadně. Říz. Boom. Ty má tak málo. A hovno. Já tím hodně. Stejně tě zabiju. Toho půrť, ať mě nechá. Frank je brácha, toho musím nechat na pokoji. Ale bojím se, že on mě střelí první. On se překlik určitě. Ale on chtěl Star Power, to je zmetek, aby mě mohl zastavit. Třeba jsem od něho radši budu držet dál. Já tě pomstím. Kundo, jedna, štěna. Co ho musel pomstit? Hledáš soupeře? Já taky, budeš se divit. Ne, no tak jako to je jasná výhra. Boom, boom. Easy win, good job. Takže 7 pohárků, nice. Krásně zahraný. Tak se mi to líbí. A kovejs bych si přál víc her, prosím. Díky, Supercell. Jestli se ti tady toto video líbilo, tak nezapomeň hodit like, popřípadně odběr. A jestli chcete takových videí víc z takové série, jak hrát třeba Nitu, Franka, Colta, tak mi určitě napište do komentáře. Jo, já se pro dnešek s váma loučím a uvidíme se u dalšího videa. Zatím čau.